Takže já vás zdravím a dneska si ukážeme, jak nainstalovat a sformátovat klávesy. Takže jako první, než to nainstalujeme, sformátujeme klávesy. Takže takhle. Factory reset. Něco tam si měl, viď? Jak jsme tady u kamaráda, ve zkušebně, ve studiu. Takže tady si samozřejmě taky ode mě bere pak. Takže dáme exit, menu, expansion, pak instalion, ty nám vyjede fleška. Takže tady vybereme, kde to máme. Tak tady takhle označíme. Ok. Ok. Bude to chvíli trvat. Chvíli to bude trvat. Tak. Chvíli to trvá, no, tam to hodně. Tam úplně všechno. Jak viděl jsi, jo, celý video, to první? Jo, to první bodě. Takže, co tě zaujalo? Že tam je úplně všechno. Takže nejde ani tak o ty zvuky, že jo, no, ale... Jasně, že tam je všechno. Že je to tak poskládaný, jo. Že jo, jako... Mi tady občas píšou komentáře, jakože staré věci a tady to, ale říkám, kdo chce, může si stáhnout manažer, PPF, na úlož to je toho dost. Uvidíme, jak dlouho to budete dělat, skládat potom ve Varhanech. Jinak, co bych řekl, ty Yamaze fakt, jako Yamaha hraje dobře, no. To uvidíš, že budeš nahrávat, třeba víš. Jo. Protože oni jako v finále ten, tady ty zvuk, jako to moc to, ale... No, jasně. No, za chvíli to bude. Ještě chviličku. Až to načte, tak pak už to tam je ta práce fakt za 2 minuty, tam je úplně všechno. No, už to bude. To jsi měl předtím za klávesy Korgy. PA700. Mhm. Něco špatný, ale ty jazyk jsou jako lepší. Ale neuměl jsem si mal víš. Dělalo mi to problém. No, tak jinak. Dá se s tím naučit, není to až takto, no. Tak už by to mělo být.
Tak dáme OK, klávesy se resetujou, zapnou se. Tak. Tak, je to tam a jako první teda tam skopírujeme styly z flešky. Tak zase si najdeme tu složku, co jsme stáhli, já to mám tady. Tak, styly. Takže, copy, select all, copy, user, copy here. Tak, a teď další a hodně důležitá věc, aby to hrálo jako v tom předchozím videu, co jste všichni viděli, tak musíme zmáčknout tady ty dva, Register Bank, tyhle ty dvě tlačítka, najednou, jenom takhle, pěkně. Tak, tady něco máme, tak to smažeme. Select all, delete, yes. A teď zase z flešky, tam skopírujeme banky. Takže tady máme registry, tak copy, select all, copy, user, copy here. Tak rovnou si označíme třeba tady, a teď se nám to tady rozsvítilo, jo? Jo, takže už to tam je. A potom vlastně ty sety budeme přepínat tady. Jo, takže takhle. Jo, samozřejmě vždycky tady potvrdíme zvuk, jo, už to jede, jo, zase další, a tady vám to píše, co tam máte zrovna, jakoby, za set, jo. A poslední věc jsou zvuky, takže zase najedeme na USB, na flešku, já to mám tady, jo, a user zvuky, jo, zase copy, select all, user, tady něco má, to nevadí, takže takhle. A už to tam máme, takže to je všechno. A už jenom si můžete zahrát, co chcete, takhle pěkně. Jo, parové. Takže tak, tak se zatím mějte.